Baťový dřevěný obklad, v tomto případě z modřinového dřeva, je spíše moderní pojetí dřevěné fasády. Tohle na těch starších domech nebo těch tradičních dřevěných domech vidět nebylo. A jako je to vidět hodně u té moderní architektury. A tady vidíme, jak to vlastně vypadá, a už jsme sdíleli třeba nějaké ukázky, kde tenhle podobný obklad byl vodorovně. Tady ho máme svislé. A působí to i hodně plasticky, protože jsou to dva rozměry latí, které jsou kladeny prostě kladeny různě. Jednou na placatou, jednou na stojatou, a můžeme si s tím různě hrát i s tím rozměrem a tou velikostí a můžeme docelit různého vzhledu. A tady taky, pokud nechceme třeba tu fasádu úplně celou, aby byla dřevěná, ale zároveň chceme, aby byla odvětraná, aby tam byla nějaká jiná možnost, tak jedna z těch variant, kterou si můžeme ukázat tady, je cemento třísková deska, a v tom nějakém surovém provedení to k sobě jako pěkně sedí. A tady je v plánu i to, že prostě to dřevo, ty modřinové latě se nechají prostě tak, jak jsou, nebude se to nějak natírat, takže ono to časem zešedne. A jako teďka je to relativně nové, ta fasáda, takže to ještě v podstatě svítí novotou, ale potom to bude i jako se to víc sladí tady s tou cemento třískovou deskou. A takže pokud tam chcem kombinovat jiný materiál, a pokud to teda není jako omítka, nebo klasická omítka, tak můžeme použít i takovýto materiál, a to už potom je na tom konkrétním návrhu, jak se to nějak jako rozdělí. A ten princip je potom stejný, že za tím obojím materiálem je provětravaná mezera, a potom ta izolace, ta další skladba je vlastně udělaná nějakou odvětrávanou mezerou. Že tohle je jako hlavně nějaká inspirativní ukázka, a obzvláště k tomu, k té fasádě, která, jak sdílíme na těch videích, tak těch možností je celá řada. A tady je možná nějaký originální přístup, a i tím, když se podíváme potom na vrch toho ukončení, tak to chce trošku i odvahu, ale zároveň můžeme takovým jako jednoduchým detailem tu stavbu hodně oživit.